Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou slečnou Petrou Herzogovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Jiřím Šáchou. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které zvládá právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právě. Upomínku na dnešní den a jako symbol vašeho dalšího soužití prosím, abyste si vzájemně vymluvili prstýč a dali si první manželské. Thank you.